božích mám sedět? Když je 13 a bude jich 20. Tak jich nalepím, pošlem do soutěže. No, to by v tom byl čert, kdyby se mě vyhrála ten zájazd do Istanbulu. Istanbul je v Turecku. Počuješ, Puco? Turecku. A Istanbul je Caricin? Caricin je Caricin. Istanbul je Cařihrad. A Cařihrad je Konstantinopol. Konstantinopol? To podle nášho Metoda? Metod je Metod. Cyril je Konstantin. To bylo ale podle jiného Konstantina, to byl císař a ty byli. Čo ti je, vyzeráš zle? Zle mi je, tak taky zle vyzerá. Jsi mě nešivek, dneska nejsem ve své kůži. Pálí tě žáha? Nepálí. Jsem snědl kousek sýra, toho, co byl za chladničkou. A snědl jsem ho s chutí a to nikdy není dobře. Myslíš, je dva rušky? Je zas dva rušky. Víš, tak sirečky olomoucké. Pane Bože, tobě to dneska zase zapaluje. Co to stříháš? No, kupony. Šlak mě trefí z těch tvých kuponů. Mm. Pamatuj si, nikdo ti nic zadarmo nedá. Uvidíš, až jich budu mít 20. Nalepím jich. Pošlem do soutěže. A o několiko týždňů se budem procházet po Caricině. No, po Cařihradě. Jaké sirečky? Co? Čeho? Byl tvarušky, olomoucké. A kde jsi jich našel? No, za chladničkou. Tam jsem mala kusok mídla na praně. No snad si zas nemyslíš, že jsem sjedl mídlo. A zjedol. Ty nevěš, keď žuješ mídlo, že je to mídlo. No a co pak můžu žvíkat? Spíj mi zuby. Jsi nikdy nebyl taký pahltný. To posledních 20 rokov. Vzali ti kus žaludka a ty od té doby hlceš. Raz zhltneš něco otrávené. No a divíš se? Všude necháváš povalovat všelijaký hlouposti? Se podívej na sebe, tady stříháš, všecko padá razem, no. Pozametám. Co pozametat? Podlá je černá kuhelných skladek, umít by se měla. No, já už nevládze. To proč neřekneš, já ti pomůžu, no. Co mám udělat? Vezmi vedro. A natoč do něho vodu. A smrkni tam trochu jary. Jar je na nádobí. To nevadí. Slovenský kamenári, prosím, nenechávajte práce na hroby až na jar. S tímto kuponem vám poskytneme zlavu 500 korun. To je. No chcem ležet, chcem, aby jsme obaja ležali, vedla Emila. A náhrobné kameny jsou teraz drahé. Nechci ležet vedla Emila. Prečo? Ty je hadr. Prečo nechceš ležet vedla Emila? Protože nechci. Nebo nechce. Protože se uchlastal? No kvůli mě to nebolo. Nechme toho, pojďme se radši pustit do té podlahy. Proč nechceš ležet vedle Emila? To už jsem řekl. Emil tě má rád.
začneme s tím i tím. Jak chceš. To začal pět, jako vyhodili z té školy. Už ani nevím, co tam učil. No co, no, takový ty různý, ty, no. Fyzikální záležitosti. Fyzikálně? No. Já jsem si vždy myslela, že učil jazyky, veď všetky ovládal. Fyzikálně záležitosti. No. A proč? Na voda dobře pění. No, daj pozor, aby si si nelogol. No, tak všech snímou se pídla a už zas popichuješ. A pichujem. Tak já tě mohl rád. Mezi námi byl taký chlap, taký odstup. Po odchodě z Rity se to ještě zhoršilo. Začínej s tím, prosím. Ale když jsem za ním chodila do té nemocnice, vždy se na těma spýtal, kedy ho přijdeš navštívit. Ale já jsem mu vždy říkala, že těž ležíš. Přestaň. A těbe nič nebolo. Přestaň. Iba si se hambil za svojho syna, který se zhumploval alkoholom. Nechci ležet vedle mě, stačí ti to, už ticho. Vytrhol. Já ju teraz vyutěr.
tam ještě několiko kuponů na šamponovač Koberco. No, ale já jsem lepší šamponovač. Málo si dal Jary. Slabopení. Oj. Po 23. alebo kedy to bolo. Bola zima ako britva. Joj. Apríl ešte mrzlo, len praštelo. Do toho pršalo. Stromy boli obalené takou sklenenou polavou a chodníky sa blišťali ako odsmulené hašlérky. A ja som vtedy chodila do tej židovskej rodiny. Jo, to vím. Jako služka. A nie ako služka. Iba som vypomáhala v kuchyni. Sliepku som dokázala zarezať lepšie ako košerák. No, a raz som odcházala podvečer domů, ten bol byl na kopci. A já jsem vyšla z dveří a nohy mi vyletěly nad hlavu. Joj. Šmíkala jsem se po té cestě dolů, zobrala jsem aj pár chodců. Mezi nimi byl i ten mladý Goldstein, syn toho starinára. Jo, vy petešní Goldstein, jo. Šel nahoru do toho kopca, joj, do domu krajčíra, požádat ho o ruku dcery. Já už nevím, jak se volali. Nevím. Tak, a aj toho jsem zrazila, on se zacvikol mezi moje stěhna. Ty jsem mala dobré vyhriaté. Zrovna jsem zarezávala korence na pesach. Joj. No, a keď jsme dorazili dolů, postavil se na nohy, vrazil mi tu kyticu, kouknul nahoru na ten kopec a povedal, ako to povedal, mázl toho, akože vďaka Bohu. No, odešel bočnou uličkou a už ho nikto viac neviděl. Aj v židovských novinách o tom psali. Jsi, už vidíš ten smeták? Vidím. Horšie bude dostať sa k němu. Daleko horší zima byla v 19. To jsem málem přišel o ucho. Nejdřív mi zbělelo a potom se začalo lámat. Velitel roty mi ho natřel vazelínou, se kterou jsme čistili bodáky. Ucho se vzpamatovalo, ale už zůstalo viset dolů. No, hotová katastrofa. Jaj! A v květnu pak spadl s letadlem generál Štefánik. Tenkrát zase pršelo. Co děláš? Sedím! Něco pri těbe. Bolí? No, když ležím, tak ne, ale jak pohnu rukou nebo hlavou, jako by mi vrazil mezi žebra pletací drát. Víš co? Zkus mě převrátit na břicho. Tak to. Jo. Vy muži nevíte znášať bolest. My ženy jsme ohlavodolnější. Zatni zuby a vstaň. A jak je můžu zatnout, když mi nepasujou? Už ti někdy luplo v zádech? Ako dlouho chceš ostať ležat? To je jedno, nech mě, zůstanu tu takhle ležet. A prečo nechceš ležat vedle Emila?
Aj, Emil tě mal rád. To mezi námi byl taký chlad. Boli mu 4 roky a ještě lezol len čtvornožky. Ako teraz ty. A hlavu mal takto na stranu, k levému plecu. Ty jsi byl tenkrát v té francouzské bani a já jsem nevěděla, co s ním. Někdo mi poradil, aby som šla za rapavým Joškom. Pamätáš si na rapavého Joška? Rapavý Joško vzal do ruky žiarovku a ona svietila aj bez elektriny. Keď som tam prišla s Emilom, zeptal se ma, veríš, že ho vyliečím? Ja som hovorila, nie, ja verím iba v Boha a to ešte len niekedy. On ukázal na dvere a odíď! Tak som šla. A vo dverách stála akási žena, vzala mi Emila, ja zostala za dverami. A ona tam hovorila, ja verím. Keď vyšla ven, vrátila mi Emila a ja som mala pocit, ako keby nič nevážil. Ako keby ten rapavý ho úplne vypitval a vrátil mi iba kožu. Bála som sa ho pustiť, aby mi neuletel. Až ho Emila uzdravili. Druhý deň chodil a hlavu mal rovno. Udal se, Emila. Až počas puberty sa mu to zase vrátilo. Zase mu hlava klesla takto k hlavému plecu. Udal jsem ho. Koho si udal? Emila. Čo to hovoríš? Jeho kamarád jednou za mnou přišel a říkal mi, že Emil se chce dostat ven. Bylo to krátce po tom, co Rusáci zválcovali Budapešť. U nás tati přitvrdili. Jsem se bál, že když Emil zdrhne, že mě znovu zavřou, tak jsem ho prásknul. Slíbili mi, že se mu nic nestane, ale i tak ho z té fakulty vyhodili. Proto se stydím ležet vedle Emila. Když se klečí se zvěšenou hlavou, jako když pes čeká na výpras od svého pána. Mačička najednou zestárla o 3 mačací roky. To je v lidském měřítku nejmí 4x. Ach, Bože, keď som bola malá, ledva mi nastrčal nad doskou stola. Povedala mi moja stará mama, teda Oma. Ona o väčšine hovorila nemecky. Keď ma nebudeš počúvať, keď budeš zlostná, príde akýsi Čekoslovák a odniesie si ťa. Potom si prišiel ty a skutočne si ma odniesol. Tomáš, pomôž si! Matka se narodila v Terstu. Její otec byl toulavý prešpurák a matka poloviční Italka z druhé strany šmrcnutá za Karpatskou krajinou. A matka mýho otce pocházela z Moravy, měla polský jméno a její muž, otec mýho otce, byl koželuch ze svatého Mikuláše a umřel kdesi v Argentíně. Tak jaký já jsem Čechoslovák? Jaký já jsem Čech? Stejně takový jako ty, Slovenka moje milá. A co když jsem Čechoslovák? To ještě nemusí znamenat, že jsem hloupej. Kdo z nás může říct, co je hřích a co je dobrý skutek?
potom ať rozhodnou nahoře. Mohli ho zastřelit někde na hranicích, dodnes bychom nevěděli, kde náš byl vlastně leží. Nechtěl jsem mu ublížit. A když tam nahoře rozhodnou, že patřím do pekla, tak půjdu do pekla. I to peklo je pro lidi a ne pro psy. Pomoz mi, nemůžu tu takhle stát. Můžeš hýbat rukami? Ne. Výborně. A hlavou? Ani nápad. Jsem rád, že vůbec dýchám. Dlouho nebudeš. Co je? Pššt. Jež dělat? Nemígaj se. Tak bodni, bodni, vraž mi ty rušky rovnou do břicha, aspoň budu mít pokoj. Ty si zasloužíš horšie. Je, já se zblázním, ne. Jeď sama, jdeme si sednout. Ty si věš, pík do jí, dohy si věš, pík do jí, víš co to je, jí si věš. Ako si ho udal? Co, jako? Píso mě, alebo ako? Emil tehdy dostal pozvání na nějakou zahraniční konferenci. Myslím, že to bylo do Bělehradu. A když to STBáci vyšetřovali, tak narazili na mě. Sami mě obeslali. Čo ti chce? Jestli se můžu za Emila zaručit. Tak jsem jim řekl, že ano. A pak mi naznačili, že když se nevrátí, tak mě zavřou a nedostane mě ven ani papež. Tak mě poprosil, aby mu nedovolili vycestovat. No, že je zkrátka takový labilní. No. Že by se nemusel vrátit. Že jsem jim tam něco podepsal, už ani nevím co. Aj, náš Emil, to byla hlavička. Aj v Bělehradě o něm věděli. Zakryt, že mu padá hlava, tak se ji snažil narovnat a přešvihnul to na druhou stranu. Náš Emil, pohlavička. Aj keď si byl v lágri, dali ho na vysoké. Kdy mi to přišlo divný. Já v lágru a on na vysoké. No, chvála Bohu, že ho vzali. Pak ho vylili a on začal pít vodu. Je mi zima. Mě tiež. Máme všetko mokré. No, měli bychom to se sebe schodit, ať nenastydnem. Pozhazujem a vyperiem. Nejdřív si odpočineme a potom tak nám bude
s jednou něby. Ale najprv ti napustím vodu do vaně a vydrhněm ti chrbát. Jo, v horké vodě, aby se mi ten chrbát uvolnil. Tak. A potom zas vydrhnu já tebe. Tak. A tak nám bude dobré. Milé děti, no zdá se mi, že ještě nespíte. Myslíte si, že mravčet jako mačička a havkat jako pejsek je skutečně tak jednoduché? No, už jste to zkusili? No, jak pravčí mačička? No? Jo. Jako? Jo. No, to je nějaká stará. Ne. A havkat jako pejsek? Někdo? No, bylo dobré. Ještě někdo? A ty? Dobře. Ne, tam děláte spoustu chyb, jo? Pravčať. Pravčat se musí jemně a musí se vědět, kam dát tvrdé nebo měkké jí, že jo? Rozdíl. Miau. Miau, ty? Rozdíl. Když to popletete, nikdo by tomu nerozuměl. Jo? A hapka? Ha, tak to taky není jenom. Nedřív, to musí v prso jako zarachnutí. A pak to musí z vás vyštěknout rychle a hlasitě, jako když střelí. No, zkuste. Tak. A. Ještě kdo. No, tak. Jo. No, tak mačičku, no. Aha, zvládá. Mňaučat, měko. Mňau. No, to je lepší. A. Dobře, děti, tak doma si to zopakujeme. Tak a zatímco my jsme se tady učili havkat a mňaukat, tak pejsek a mačička si zaspomínali na Emila, tak se umyli, vydrbali záda. Nuž, a teď se možná dozvíme, jak se vzrušili na sluníčku. Horší je, keď tě ofukne průva o kúpeli. Najhorší je na uši. No, a na zuby. Na zuby, len keď jich někdo má. A ty jich nemáš. To náhodou. Budeš se divit posledně, když mě to ofouklo, tak jsem měl pocit, že pod těmi tvými zuby cítím ještě jedny moje vlastní. Ty mě pekelně voleli. To je jako když přijdeš o ucho a začne tě svrbět. To je zbláznění. No to naše sluníčko. Dobré je. Jo, krásně to hřeje. Hned se cítím mladší. Tak o 10 roků, možná i víc. Daj pozor. Raz už jsi 10 rokov ubral. Ten pak. Se líbeš? Člověk, aby se tady bál cokoliv říct? Já líbem. Ty provokuješ. No co, nejradši bys mě otrávila. No čo to hovoríš, puco? No co to bylo včera? Bylo mi špatně, chtěl jsem si vzít ty. To. Živočišný uhlí. Vždycky bylo v tom květovaným hrnku. Najednou tam bylo nějaký svinstvo proti hmyzu, nebo co? Kvetované šálky jsou vždy tablety proti molom. Živočišné uhlí je v té vodkovanej.
Bodkovanej? A bodky. Puntíky. Bodky, puntíky. Pořád jenom rýpeš. Chceš dočkat, až se mě zbavíš, to je samý nebe, peklo, nebe. No. Ty jsi se mě radši zbavil a já si jednou zbalím kufr a odejdu. Tady vyhříváme, venku prší. Prší? A hodně prší. A kam bys šel? To by se o těba staral? Neprší? A mělo by. Jsem četl předpověď. Časté přeháníky a prudké změny tlaku. I biopředpověď jsem četl. Citliví lidé si mají dát na sebe pozor, na slunci se něco děje. A toto naše sluněčko nás dobře vyhřeje. Já to přímo pálí. Dobře pálí. Aj, jaj. Píše umáci, domávací. Šošovičku mlácit, zabudol si cepy doma, musel se on vrátit. Takhle dopředu. Hej. A ty neuralgény ti pomáhají? Ne. Nič nepomáhá. A proč je bereš? A čo mám robiť? Tak se dej vyšetřit, no tak třeba tam něco... No čo? No čo, tak není sám doktor, čo? No. Já nevím, mozek je citlivý orgán, tak se dej vyšetřit. Ty by si sama najradšej zbavil. Už raz si to povedal. Najradšej by si ma poslal do blázinca. No ale poslední dobou ti v té hlavě rachotí nějak často, no tak se nedív, že jsem nervózní. Ak si zbal kufor a odjít, už tě nemůžem počuť, ani vidět tě nemůžem. Vidíš, my se vyhříváme a tamhle šaty jsou ještě mokrý kapesní. Nevlázem žmýkať. Tak něco vymyslíme, no. Šňůra! Natáhneme šňůru a to prádlo na ní pověsíme. Někde by to mohlo být. Jak se podíváme. Oj. Ako si mi zalahlo v ušiach. Co? Voda? Ne. Prieval po tom kúpaní. No, tak si zacpí nos, zavři pusu a tlač vzduch do uší. Tlačiť? Ako si povedal, zavřít nos a pusu. Tam je to lepší? Čoho? Jestli je to lepší. Horšie! Za války jsem byl u minometu na Ukrajině. Víš, za druhé války, jak jsem byl tehdy za Slováka, pamatuješ?
To jsme museli při střelbách mít otevřeno, kus, aby nám to neroztrhlo bubínky. Jako, nebo to bylo za první války? Já už teď nevím. U Légii, nebo... No zkrátka jsme tak vyrovnávali tlak, no aby nám to... Víš? Tak to zkus po mně, takhle jako. Magdalenka, po mně to zkus takhle, víš? Ale ne, povídám. Po mně zkus takhle tu. Ha? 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 Aha, ha? Ha, ha, ha? Ha, ha, ha? Ha, ha, ha? To pomohlo? Nič. Nepomohlo. Čas je taký, keď odbiet jebať, tak je 8. No, právě naopak. Odbije 9 a je 10:15. Víš, že jdou 15 minut pozadu. Začít věšet. Já ještě nějaký 2-3 pohledám a někam je zatluču. Vešet. Lipa.
pozerala slunce. Hore do slněčka. Vůbec se lístkami. A jen čely zůčaly. Kam to věšíš, ta lampa je stahovací. Mňa udrží a nekrič. Mňa udrží. Ach, moja hlava. Rozkočí sa mi. Ach, bože můj. Chles dolů. Už to vie. Petu som hrala. Stála som na takom javísku. Podo mnou tma a ja hovorím. Sú tu dve céry v dome. Jedna vlastná, druhá prijatá. Dohotovte vence. Potrebujeme dva vence. Je vence boli žatevné. Ach, teď pozor, ten stůl se tinkla. Šumí dělanělských nado mnou. Slez dolů, spadneš. Kufor už máš zvalený, tak choď. Šumí dělanělských. Spadneš, slez dolů. Je to som. A kde som sa tu vzala? Ako sem sa sem dostala? Ako si idem dolů? Počkej, pomůžu ti. Chytne tady nahoře. Opravdu má chuť si to hodit kolem krku auta. Posraný život. Slez dolů. Ten stůl se kýkla. Dolů, ale jak? Sám neslezu a ty záda mě ještě bolí. A já jsem slezla. No, když jsem ti pomohl. Ještě pomožem. Ach. Posraný život. Jo. Jo. Posraný život.
čtvrtě na 11. Tak, milé děti, můžete se probudit a vstát. Náš příběh končí. Pejsek a mačička se ještě dlouho budou sušit na sluníčku. Pokud na mě záleží, hrozně jsem chtěl studovat. Moc se mu to stalo. Najskôr zavesí psíček mačičku, potom mačička zjde a zavesí psíčka. Přírodní vědy. Vizitu. A tak tam budú obaja visieť na tej šnúre a pochvalovať si, že zasa svietí slniečko. Povedlo sa. Přijali mne. Nikto to nečekal, ale zasloužiť sem si to musel. A keď budú obaja suchí, tak si vlezú do koša na bielizeň a obaja sa v tom koši vyspia. Tak im bude ako v siedmu. To mnou to dopadlo horšie. Po rokoch ma vyhodili z fakulty. Neviem prečo. Tak som sedal na fyzik. Schlastal som sa. Kto by to řekl? Viedec. Pije. Pil sem. Pivo. Rúd. Víno. Všetko. Však som i na to umřel. Teď vám ještě povím, jak pejsek a mačička oslavovali republiku. No, pěkně voní, no. Dej mi nějakou špejli, já do něho píchnu, jestli už je hotový. Špajl? No. Já jsem čosi také viděl špajl. Špajl. Co je to? Vajočky. Našla jsem jich v smetíku. Aha. Asi byly nějaký oslavy. Jaké oslavy? Já nevím, teď to všelijak přeházeli černovi se v tom. Neslavili jsme republiku. Republiku? Se slaví v říjnu, 28. Teď máš půlku listopadu. To si mávala vždy. Že by to přehodili? A dneska je možný všechno. Možná to skutečně přehodili. Komu máváš? Jsou tam nějaký ľudia. No a co má být? Něco kričí. No nemávej, smějou se. Se len usměvají. Možná, ale tamhle vzadu i křičí. Je křičí. A kdo jde okolo jejich domku, řekne si, tady si ale vesele žijí. Mávají československými vlajkami a jsou veselí. Čechoslováci, pejsek. Já nejsem tak veselý. Abych taky byl. Tenkrát, když sebrali pejskovi tu pekárnu, moc jsem chtěl studovat. Měl jsem strach. Stal jsem tedy časně ráno zarosit a šel jsem pejska hudat. Však by vypekal. Řekl jsem, pejsek, pekař, vykořisťovatel.
Má doma ještě 3 pytle mouky. Šup tedy s pejskem na uranu a šup se mnou uvědomělý na tvou kožu. Měl jsem strach, ale taky jsem tomu všemu trochu věřil. Už nám svítá, tenkrát mě ocenil. Udal tatínka, vykořisťovatel. Ocenili. Stejně mě pak vyrazili. Dobrou noc, milé děti. Dobrou noc, pejsku a máčičko. A nechte těch oslav. Žádné svátky nejsou.
Tak já jsem tam hrála, ale v příští hře možná budu hrát. Ano, bude hrát Matičku. Ano, a budu hrát Lacinou děvku. No. To bude druhé pokračování. Tak takhle to dámy a pánové vypadá, herci dohrajou a uklízejí. No, a ještě kdybych dosáhl nahoru, tak bych to i strhnul. Hold, malý postavou, ale to velký duchem. A možná je to i cítit. A když jsi měl ty tepláky až sem a ty tvé hranatý nohy. Ty jsou dobrý, že? Zvalili, jako. Že to jsou dobrý, no? No? Jsou to jsem okoukal od důchodců. Jo. No, oni to vždycky tak nosí, že jo? Hlavně od Fantoci. Fantoci měl taky ty trenýry. Ano. No jo, to je nádhera. Takže takhle nikde nevídeš do podniku, třeba na diskotéku, do Friends. No, já to umím jako ono, jsem nejchudší v Česku. Hele, a vyrazíte s tím nějaké přehlídky? Jako? Určitě, jo. Určitě, ono je to, ono je to více méně tak určený na ty přehlídky. No jo. Je, no. Jednak tam hrají tři lidi, není velká výprava, že no, tak když se s tím něco smaže, tak to křídou domalujeme zase, nebo když změníme nábytek, je to mokrá houba, křída, máme hned novej. Haničko, tak co? Ty naše beruško. Zapomeň na to. Jaký je pocit? Zapomeň na to. Co? Pocit je úžasný, protože i když tady bylo málo lidí, tak z toho máme pocit takový, že se opravdu bavili, což bylo účelem. Ale další účel byl to, aby se i zamysleli. Ano. Někdy sami nad sebou. A doufujeme, že se zamysleli. Určitě. Oni mi to ještě zítra řeknou. A už dost. Dost bylo toho. Ano, takže co říct se závěrem? Zatvárejte kameru. Tak nám zamávej, aspoň. Už takhle můžu mezi lidi. Jo, no teda to je kočka, to je šťabajka. Mačička.